Já jsem Šuvrýka z Minecraftu a dneska lidi tady máme zajímavou mapu, která se jmenuje Destructobot versus Dinosaurs. Prostě dneska v této mapě si postavíme obrovskýho robota, který bude bojovat proti všem možným různým dinosaurům, který prostě po nás prostě půjdou. A bude to hodně luxusní. Tahle ta mapa je od skupiny Nox Crew, což už pokud si pamatujete, že jsem od té skupiny natáčel hodně map, opravdu hodně map, které byly opravdu luxusní, úplně totálně jsem vždycky čuměl, jak to totálně jako dokážou udělat. Tak tahle ta mapa je od té skupiny a už co jsem teda tak viděl trailery a ukázky, tak tahle ta mapa vypadá superově. Jde v podstatě fakt jenom o to, že my si postavíme prostě robota, tady za náma máte třeba jako nějakého robota, který ho můžete mít. A v podstatě toho robota potom prostě budeme mít a budeme v něm jezdit a prostě budeme bojovat proti dinosaurům. O to jde v podstatě. Budeme tam mít všechny možný nějaký různý módy, možná si tohle tu mapu zahrajeme i navíckrát, je to spíš taková minihra, ale jdeme se do toho vrhnout. Lidi, pokud byste chtěli další pokračování z téhle mapy, kdyby tady byl třeba například nějaký 800 lajků, tak bude další díl. If you need a refresher, you better head to boot camp. Stat. Jak jste to viděli? Momentálně teda máme misi, že máme jít do bootcampu. Což je momentálně teda, že máme jít momentálně sem. Open door, otevřeme si dveře. Tyhle ty zvukové efekty jsou vždycky úplně luxusní, hej. In front of you is a dashboard where you can pick your destructo suit. Press the buttons, then hop in so we can get started. OK, dobře. Nicméně, máme si teďkom teda vybrat nějakýho robota. My si vlastně můžeme vybrat robota, který v podstatě má jako nějaký třeba různý barvy. Třeba modrej, červený, zelený nebo fialový. Třeba modrej. Ukažte, jak bude vypadat modrej. Ukaž, jak bude vypadat, jsem celkem zvědavej. Dobře, to je takovej v podstatě medvěd, když to tak vezmu. Vezmeme si červenýho. Ty zvuky jsou suprový jak sviň. Dobře, červený je takový jakože bůvol, dobře. Jaký bude vypadat zelený? Ty zvuky. To je králík, dobře, to bych nečekal. A fialovej. To se na to zvědavej, co jak bude vypadat. O, to je takovýhle jakože orel. No, jelikož já mám červenou rád, tak já si vezmu červenýho. No a jak jsem teda lidi říkal, fakt když tady bude 800 lajků, tak prostě na 100% bude další díl z té mapy. Dobrý, máme teda do tohohle vlézt? OK. Jasně, že tohle je takový menší tutoriálek, OK. Máme teda se pokusit vyskočit, OK, v pohodě. Now, let's see how good your aim is. Your suit will always have an ample supply of missiles. For this training exercise, we don't want you blowing everything up. So, they're just duds. And you should be getting them right about now. Now shoot the targets. Dobře, máme rakety. A těma raketama teďko si máme vyzkoušet prostě, jak se střílí. Takže prostě jednoduše máme střílet tady do těch terčů. Takže jednou už jsme jako vystříleli a máme to hotový. OK. Dobře, když budeme prostě venku a uvidíme tuhletu zelenou věcičku, tak to je jakože supply drop, ve kterých můžou být samozřejmě věci nějaký, které nám můžou pomoct, ale můžou v tom být dokonce i nový ty destruktoboti, že tady můžou být úplně totálně nový. Tak na to jsem sakramensky zvědavý, jak budou vypadat ty jiný. To bude fakt hodně hustý. Takže máme to zničit. Jasně, takže my jsme získali teda nějaký takovýhle jako nedertový hvězdy, což já teda trošičku nechápu, k čemu jsou. Dinosaurs drop energy. Collect the energy they drop and power those defense turrets. You can also use energy to get power-ups from vending machines. Get to it! OK, space dinosaurů padají nějaká energie. OK, tohle je ta energie. Jo, počkej, takže tohle ty... takže tohle je ta energie, chápu. A tady už máme teda první dinosaury, který jakoby po nás jdou. A tady jak tak koukám, že tohle jsou teda jako turety, které nám vlastně můžou pomáhat v podstatě. Měli by nám teda alespoň pomáhat, teda co tak jako by
Jo, měli by nám pomáhat. Takže asi tak. Jo, a nicméně teda můžeme použít i energii na to, aby jsme si teda koupili nějaký věci teda tady v tomhletom nějakým shopu. Ale momentálně teda nevím jako jak se to teda dělá. Jak se jako nakupuje tady v nějakým shopu. To teda jako fakt jako nevím. Někdo po mně jde, sakra. Nějaký dinosauři po mně tady jdou. Ale jdeme radši dál, jo, prostě v pohodě. Já se tady pokouším aktivovat všechny možný ty turety, ale on, nevím jak se to aktivuje, vždycky jenom k tomu mám prostě přijít jako a tím to aktivuju, aha. Jasný, takže jsme porazili teda úplně totálně všechny a máme se teda vydat momentálně teda dál. Takže další roomka, jo, asi já mám asi vylézt, aha. Dobře, vylezli jsme ven a jsme teďko tady. OK. Tady tudy jako můžeme vyjet nahoru, jasný. Fantastic. That's all from boot camp. Make your way over to mission control. We need you over there fast. Dobře, takže myslím, že tohoto byl takový menší tutoriál. A teďko už momentálně teda uvidíme co a jak teďko, no vlastně víme jakoby co a jak. A teďko v podstatě budeme vidět, počkejte, tady tam nemůžem. Teďko uvidíme jaký tady jsou teda ty mise, na to já jsem teda osobně teda hrozně zvědavej, protože nevím co všechno mám teda jako čekat. Sem teda momentálně nemůžem, to je hustý, to je nějaký lékařský místo, ne, prostě že tam můžete prostě se nechat vyhýlovat. Tak, jsme tady. OK, nějaký warning, který momentálečko nám tady proběhl, to nevypadá moc dobře. Teď se nám otevřely dveře. Jak se to rozsvěcí pomalu. Ježiš, to je hustý, já to prostě miluju, oh. We got way more than just four suits, but they need to be recovered from the field first. Then we can line them all up in their glorious, beautiful, shiny. Enough of that, soldier. We got work to do. Go to the end of the walkway where you can select a mission. They're all equally important, so you can choose. It's on you. Jasný, takže my si tady právě můžeme vybrat nějakou tu misi. Takže tady máme mise Boss Hunt. Počkej, koukneme se dál, počkej. Boss Hunt, main campaign. Hunt down dinosaur bosses in your destructor bot suite. Takže Boss Hunt je momentálně teda hlavní kampaň. Tu bychom třeba mohli začít třeba příště. Ale dneska bychom si mohli právě třeba vyzkoušet něco jiného. Last stand, defense game dinosaurs are attacking cities in waves and you need to defend against them. Jasně, prostě budeme mít waveky plný dinosaurů a my to musíme momentálně teda uchránit před těma dinosaurama, chápeme. Free roam, tak to je momentálně teda možnost, že můžeme teda jít jako jen tak prostě do ven, chápeme se, a kouknout se všude možně jako co třeba tam pro nás je skrytýho, třeba tady koukám, že find all the hidden destructobot skins, jasně, takže prostě tam můžeme teda právě jako hledat nějaký ty skiny na ty destructoboty. To je docela zajímavý, co tady ještě dál? Boss Hunt. Já bych zkusil teda ten Last Stand. A mohli bychom si právě teda právě to zkusit třeba jen takhle první misi jakoby. A v další, wow, to hustě jak se to otvírá. V dalším díle, v dalším videjku s tý mapy bychom si mohli právě třeba zkusit tu kampaň. Cities across the nation are facing some serious dinosaur problems, and they need your help. Every city is equipped with a defense system powered by generators, but the dinos, they're smart. They're sneaking into the city and attacking the generators. You need to get in there and defend them. If you don't, we lose the city. It's all on you, soldier. Jasný, dobře, takže teda musíme teda chránit nějaký generátory. Pokud je zničí ty dinosauři, tak bohužel teda je to v hajzlu, jo, prohráli jsme. Máme tady pár map. Commercial, pak je tady teda industriální zóna, pak co je tady office, dobře. Residential a zase commercial. Tak já si dám commercial a už jenom v podstatě stačí jenom teďko jít sem. Ještě jednou? Nebo... Jo, prostě píše mi to, že jakože please wait, dobře. Nevím, jako... Jak dlouho budem čekat, boha?
To už je trošku divný. Lidi, řeknu vám, momentálně teďko před chvilkou jsem tady ještě zkoušel ten Last Stand. Ani jednou jsem ji nenačetl, tak nevím, co s tou mapou je. Prostě jsem tady třeba čekal 50 minut a furt se nic nenačetlo, tak nevím, co s tou mapou je. Tak zkusíme ještě Boss Hunt. Doufám, že ten Boss Hunt už teda fungovat bude, jestli ne, tak to mě fakt jako naštvou. A bude to fakt naprdo, toto video ani nevydám. No, uvidíme. Takže schválně, Boss Hunt. Otvírají se mi teda znova dveře. Už jsme viděli kolikrát, já jsem to aspoň teda viděl kolikrát, že jo. A proč je tady tma? Let me lay it out for you, soldier. We've got a big problem, and she's called Verity Bell. She believes that dinosaurs should take over the world. She's let loose a huge dino army, and they're wrecking the nation. But we have a plan to counterattack. Verity has three massive dinosaurs, and we believe that all the other dinos follow the big ones. If you take them out, they'll be leaderless, and we can clean up the rest of them with ease. Intel tells us that it's a huge T-Rex, a massive Triceratops, and a gargantuan Stegosaurus. Find them and take them out, soldier, and we might just win this fight. Okay, no tak evidentně tohle to snad funguje, tak jdeme se do toho vrnout. Prej teda nějaká Verity Bell, což je nějaká teda asi zlá ženská, nevím kdo to je, tak prej teda se snaží pomocí těch dinosaurů teda jako ovládnout svět a my máme za úkol 3 dinosaury teda zničit a tím vlastně tu její celou armádu vlastně zničíme. No a je to teda Tyrannosaurus, Stegosaurus a Triceratops. Stegosaurus ne, aby Triceratops je tady. Takže jdeme se do toho vrnout, prosím, ať to funguje. Ano, funguje to. I hned nás to portlo, takže paráda. Dobrý, jdeme teda se do toho vrhnout. Už tam venku jsou dinosauři do hajzlu. Rychle! OK, já jsem připravený. Better for you and your little tin cans to return to the shelf where you belong. Old, useless, irrelevant. Soldier, this ain't boot camp no more. Your weapons are rigged to explode. Blow open that door. Dobře, no, máme to tady celkem jako zajímavý. Takže toto máme zničit. Toto máme trefit. Ne, co máme trefit momentálně? Jo, tak máme má projít. Přemýšlím jako jak to mám zničit jako ty dveře, protože prý mám ty dveře zničit nějak jako je tady proto. You have unlocked this suit yet, get it from Boss Hunt, jasně. Lidi, momentálně teda nevím jak toho to máme, jo takhle, aha. Dement jsem lidi. To jsem vážně dement, protože máme tady teda první dinosauříky, okej. Won't win. My beautiful children are far more powerful than your tin can suits. Ruin them, my darlings. Okay. No, máme teda zničit teda tý Verity 3 dinosaury. 3 obří dinosaury. Já myslím, že bychom mohli to v podstatě udělat jednoduše, že vždycky v každém videu bychom porazili teda snad jednoho. Pokud se jako nemýlím, ale uvidíme. Takže nevím konkrétně teda kam tady máme jít teďko jakoby jakým směrem, jo, těch dinosaurů tady máme strašně moc, že ani v podstatě nevím kam přesně máme jako všude dál jako chodit, jo. Zároveň teda chtěl bych teda získávat nějaký ty další destruktoboty, aby jsme teda mohli vypadat třeba nějak jinak, chápeme se. Dobrý den. Ty kráso, kolik jich tady je? Všechno můžeme ničit, což je hustý, ty kráso. Počkej, kde jste? Dobrý, zničili jsme všechny. Kudy půjdem? Tady možná přes ten most. Počkej, já si dám možná F5, ne, přes F5 nevidím vůbec nic. Dobrý. Půjdeme tudy. Počkej, pomalu, dobrý, půjdeme tudy. O, tam by to vypadá jak nějaký bonus, ty kráso. A tak uvidíme, třeba se tam k tomu i dostanem, že jo. Pojďme se tam třeba kouknout. Tamhle tureta, tu bychom si možná mohli zapnout. Co to je? Šma, já jsem ve vodě, lidi. Já jsem ve vodě. Zapni turetu.
Tak, dobrý. Tureta je zaplá. Můžeš ho to zničit a otevřít? Nebo ne? Spíš to vypadá, že asi jako ne. No, počkej, já musím jít dovnitř. Aha, takže jak z toho vylezu, tak se můžeme dostat takhle dovnitř. Třeba tam bude bonus. Dobrý den. Takže si můžeme spavnout další destruktoboty, anebo si vylepšovat. Co jsme dostali? Něco nám vypadlo dole? Nebo jak si to máme jako představit? Počkej, tak si musíme spavnout třeba toho modrýho si spavneme. Pojď, spavni si ho. Hups. Počkej, co se teďko tady děje? Červenej. Dobrý, tohoto jsme si vzali. Je jich tady nějak hodně, ty krása, to není moc dobrý. Je jich tu sakramensky hodně, těch dinosaurů. Oni pod mě dokonce střílej, ty krása, co se děje, boha. Musíme najít tam toho dinosaura, to je hlavní. Hop, vyskoč ale. Se musím dostat nějak nahoru, ale nevím jaký. Jak se tam mám dostat? Vyskoč tam! Dobrý, už jsme tady. Aha, tak tady asi vrtě budu muset jít jen mám asi po nohou. Soldier, it's your commander. I just found a file I lost, a missing file. And it's got intel that the Stegosaurus General is inside the old nuclear facility. Get in there, get that Stegosaurus, and okay. Show him what for. Over and out. Já teďko hořím, což jako není moc dobrý, co si budem. Ale prej teda Stegosaurus je tady někde blízko. Já teďko asi se nechám zabít. Bude to asi jaký nejjednodušší. A spavneme se, teďko třeba toho fialového si vezmem. A půjdeme tam teda po svých zase. Prej tady v té kejvce je někde ten Stegosaurus, takže to bychom měli teda dostat. To je asi to nejdůležitější momentálně. Tak se tam rychle jdeme dostat. Ale přemýšlím, že já si tam budu muset dostat nějak to nějak zvláštně. Tohle asi nechám teda všechno zničit. Tak, už to máme. Já to tady budu mít takhle rozhazovat prostě, jak se mi zlíbí asi, protože to taky asi nejjednodušší, co můžeme dělat, že jo. Dostat se nahoru! Tak seš idiot! Všem máš kolem sebe dinosaury a ty tady furt neustále jenom takhle tady. Chápete to? Já nevím, proč neskáče ten robot. Dobrý. Ne. Voj mi toho robota prostě zničí. Já nevím, proč nechce skákat. Jak idiot. No samozřejmě takhle tady, já tady umřu, že jo. Takhle nezabiju vůbec. To nemá vůbec papnou smysl, ty kráso. To je, já jsem si myslel, že ta minihra, tahle ta, bude v podstatě taková trošičku jako jednodušší, jo. A ne, že to bude takhle těžký, protože... Nevím, jako nevypadalo to jako tak, jako že by to bylo nějaký těžký, ale to celkem jako těžký je. Takže uvidíme lidi, ty krásy, jestli to vůbec budeme dávat. Dobrý, tudy prosím tě projdi, tak skákej ale. Pojď, skákej. OK, tohle můžeš zabít. Vyskoč! Já to nechápu, proč neskáče. A ve vodě prostě vůbec nechodí. Já má to fakt musím házet celou dobu asi nejspíš, nebo já nevím, jak se mám někam dostat. No teď najednou vyskočil, prostě já nevím, jak retard mi přijde. Hlavně mě zabij všechny. Nemůžu si tady udělat nějakou cestu, ale jo, tady tudy můžem. Tady si zapneme tu retu, díky, ale to můžem zničit. Supply drop jsme získali. Máme trojzubec. Konečně můžeme něčím flákat lidi. Konečně. Tady tudy si můžeme dostat nahoru. Nevím, k čemu je tohoto vejce, to bude něco speciálního. Co to je, to bude bomba? To bude bomba. To bude taky nějaká bomba, ne? Special. Vypadá to na to. To je docela hustý, jak vidíte jako bonusy, že vám takhle tady neupadají.
Tak, tu jde tu další, prosím, děkuji. Hej, ale dostan se dál, kámo, dělej. Ale no tak, vážně jste mi zase tady despavnuli toho destructobota boha. Jak se mám sakra dostat dál, když mi to furt neustále ničíte? Když si zapneme turetu, ať mě chrání chvilku. To je úplně na prd, lidi, jak se mám potom dostat dál? Aha. To co sakra? Asi se mi jenom něco stát, ale nestalo se vůbec nic. Což je úplně totálně na prd. A já ty dinosaury můžu zabít jen takhle jako... jenom jako tím šípem, jo, to jako celkem čumem. Prostě lukem, šípem, takhle po nich vystřelíte a máte je hotový. Tak to je docela hustý. To bych třeba jako vůbec nečekal. Takhle. OK, paráda. Tady si dej turetu. Díky. Paráda. No, to bych měl zničit, ale no, bohužel teda nemáme destructobota, no, takže to nezničíme. Já se ale nedostanu dál, tebe na prd. Tam už je, tam na to jako nevyskočíme, jako to fakt jako nedám. Takže asi budu bohužel muset jít do lávy. To je fakt jako paráda, prostě bez něj se nikam nedostanete, no. Nedostanete se nikam. No lidi, už jsme tady konečně s tím destructobotem, díky bohu. A můžeme pokračovat rychle dál, musíme se tam dostat. Tady to všechno můžeme zničit, aby se tam co nejrychleji dostali. Tady máme další supply drop. Parádička. No a jsme asi tady. Sakra, je tady. Je tady, ajajaj, já už nemám destructobota. To není moc dobrý. Rychle, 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 rychle. Pomozte mi se vším. Tady nahazuju všechno prostě. Ať to po ní jde všechno. Yes! Soldier, she's still hacking into our systems, but we're dealing with it, so don't you worry. Good job on getting that first big dinosaur. Only two more to go. Keep up the good work, soldier. Okay, no nicméně, prej teda jsme toho krásně udělali, no a už se zbývají teda dva dinosauři. Musím říct, že to teda bude docela dost těžký, takže jo. Já myslím, že to tady lidi můžeme krásně ukončit, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud je hoďte like. Uvidíme se někdy příště u dalšího bojování zase s dinosaurama. Tak zatím, čus.